Takže zdar všichni, zdraví vás a Nathan s kolegem. Nazdar. Vítejte zpátky u všemi mastny milovaným Forestu. Všemi mastny, dobře, OK. Ano. OK. U Forestu, prostě Forest, největší trhák všech dob. Dneska, co budeme dělat dneska? Dneska, jak jsme slíbili, že? Tak půjdeme do jeskyně. Ano. Přičemž teda nevím, jestli tím zabijem úplně celý díl. Myslím si, že by to asi nebylo moc chytrý. Ale... Mně se docela líbilo, ty to tam určitě pak hodíš, ten titulek, jestli ho najdeš. Někoho z vás, nevím jméno. Jak říkal tu zeď, že z každé se postavíme kamennou zeď a tam dáme hlavy do morců po každý, když my chcípneme. Jo, myslím, že tak to bylo, no. Akorát, že my neumíráme. A to se mi docela líbilo, tenhle nápad. Dobře, no, ale my neumíráme. No, dělám to. Co? No já vím, ale po každý, když zabiješ do morce. Jako, že bys tam dával hlavu po každý, když zabiješ domorodce? No tvůj zářez. A kdo má pak na konci víc zářezů, tak zabil víc domorodců. No ale ty vole, když třeba jde 6 domorodců, tak nemůžeš sbírat hlavy všech, ne? Prostě to není možný. To musíme nějak, aj nápad to byl dobrý, jenom to musíme nějak dotáhnout, aby tam nemuselo být 6 hlav, tak třeba se dá, nevím, něco. Tak já si sebou vezmu nějaký tady maso ze sušáku. Líbil se, ale ten nápad se mi líbil, tak bych tam pak ten komentář hodil. Jo, nápad byl pěkný. Vem si nějaký jídlo sebou ze sušáku, naber. Když to jenom zmáčkneš to... Můžeš jít do inventáře? No, když to jenom zmáčkneš, tak si ho vezmeš do inventáře. Aha. A za 3 dny je update. Takže pravděpodobně, až ten díl vydám, tak ten update už dávno bude. Jo, takže vy už to víte teď, že víme, že bude update. Myslím, že mi ten hajzl zničil oštěp nějak. Já jsem ho hodil. A on ho zničil. Ne, já jsem ho hodil a on mě v tu chvíli praštil. Já si myslím, že kdyby se už počítal zabití, tak já už mám 2 killy. Protože jsem je oba dorazil. Já nemám ten svůj oštěp. To mě trošku mrzí teďkon. To byl můj oblíbený oštěp. U každý vody je nějaký oštěp. A já mám, ale nemám ho vylepšený. Jo, ty jsi tam tomu měl nějaký citový pouto. Ano, jsem s ním vraždil a lovil a... Tady někde musí být takový ty... Já vidím hlavy, tak tam bude ještě... Jo, už to máme. Pecka, co je tady v tom? My jsme celou dobu věděli, kam jdem. Přesně, tak... Teď se trošku posrali těch netopírů. Ne, tak já už jsem zvyklý. Trošku se protáhnem. Co to je? Ale to je asi nová malba, tu neznám. Jo, to mě napadlo vlastně to. Když jsem nad tím tak přemýšlel, no. Tak mě napadlo, že do toho rámečku, který je totálně k ničemu, tak můžeme pověsit tyhle ty jeho malůvky. Jo, to se přece dali jako dát na zeď. Jako koukat večer na to, jak tam má nějaký týpek uvřel hlavu, jo? No. Jasně, no to tak, no. To se přece dají dát na zeď, jo? Hele. Jo, daj, ale... Tady se rozbíjí tohle to, tam jsou drinky v tom, jestli nemáš. Hele. Netopejři. Na nic nedělej. Ano. Celý netopíři. Mám ve vlasech! My to asi uvidíte. Já si to jen představu. Tady nic se... Jo, ale počkej, a tady je jako strašnýho masa. A strašný... Vidíš těch biblí? Ale podle mě už jako nemůžeš identifikovat, jaký pasažéři to byli na jakým sedadle, takže... To je... Tohle je Monika. Jo, poznáš jí? No, ona měla takový víc naducený hrudník, vidíš to? Jo. Monika. Ty líční kosti. No. Líční kosti, jo?
No, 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 ty nevím, kde jsou. Jsou na tlamě, ne? Ano. A lepku tam neměla, viď? Ne. Dobře. Jseš trošku zadebila teď, no. Ale my jsme na to zvyklí. Oni by diváci byli zklamaný, kdyby si nebyl zadebila. Je to tak. Dobře. Jako ono teoreticky to můžeš vystřihnout, ale to se předpokládám nestane. Ne. Možná to tam i několikrát zopakuju. Vnitřní kosti. Vnitřní kosti. Znáš to. Dobře. Tady to zase pokračuje. A já si pamatuju, že tyhle jeskyně jsme měli prošlý. A já už si to nepamatuju, tyjo. A tak oni mohli trochu předělat. A tady si to pamatuju. Tady jsme byli. Všude. A já si pamatuju, já už si to nepamatuju. Tady si to pamatuju. Jo, oni se jeskyně vypadají hodně jinak. Otázka spíš je taková. Že nevypadají vůbec jinak, každá ta jeskyně vypadá úplně stejně, vole. Ne, vypadají jinak, nebo já je poznám. Já. Tyhle už mají lísní kosti. Otázka zůstává, ale. Respektive se mění, ale zůstává stejná. Kde najde motorovku? A kde najde mačetu? To jsou nejdůležitější otázky, si myslím. Hele. Našeho života. Našel jsem pasažéra nejspíš. Tohle pasažéra. A já díru. Mě by zajímalo, jak tohohle pasažéra dokážeš identifikovat. Nevím. Jo, počkej, tohle je do tý... A tak tam asi půjdem. Máš dynamit? Mám. Ten udělá boom a tady jich je hodně. Tady jich je hodně. Už jdem do díry, ale. Myslíš, že je tohle co do díry? Já si právě nejsem úplně... Ne, tohle není právě do díry, tohle je ta vyhlídka nikam. Jo, ale tady je díra, jak jsi si nevšim. Jo, tak debile. Díru. Díru nikdo neřeší, že jo, nikdo nemá rád díry. Dobře. Jsem se zasekl o mrtvolu, ale to nesnáším, když se zaseknu o mrtvolu. Je to takové nechutné. No ale počkej, když jsme prohledali jako celou tuhle jeskyni? Ne, tam to pokračovalo ještě doleva. Jseš úplně... úplně ztracený vždycky v těch jeskyních. Totálně. Já vůbec nemám orientační smysl. Já jsem člověk jeskyní. Ty jseš ztracenec jeskyní. Kámo, člověk jeskyní... Kecáš! Je... Sekni do té lebky. Jo, hustý. Fyzika. Krvavá lebka, ale ne, hlavně z ní lítá krev. No a hlavně se hejbe, tam ty se vůbec nehejbali. Já to chápu, ale... To, že z toho cáká krev, mi taky nepřijde úplně jako normální. To je pravda, všechny zbylý věci na tomhle ostrově jsou koše. Myslíš, že si ten křížek můžeme pověsit? Na krk? Slyším nějaký prase. Zase. Možná je tu někde kuře. Hele. To je Steven. To je Steven? Tam měl velký... Ne, ne, velký penis. Jo. To poznáš bez tímhle penis, jo? Tamhle je šestý rukáč. Ha! Hodil jsem po něm kámen, myslíš, že budeš šťastný? Jo. Zapálím tě. Je, on tady má ještě kamarády, tak hořím. Prosím. Jak je to prosím? Auč. Ty vole, na mamut jeden. Je čas udělat si z někoho sádlo. Ty kravo, udělaj, skoro si ze mě udělali sádlo, kámo. Já jsem zabil zatím jednoho. A ty vole, sádlo si ze mě dělá. Léčím. A ukážu za čo to. Já nevím, ale kdybych měl svoje kopí, tak ho po něm hodím a je vyřízený, kámo. Splaň. Splaň a hoř. Uhoř ty prase. Uhoř ty prase. Vidíš, jak z něj kouká maso? Uhořel. Tady se nějak zkroutil zvláštně. Čím jsi? Hele, tohle jde zapálit. No jo.
A mně se líbí, jak je tady skroucený tak hezky, jakože... Prostě... Na pána. Já ho mám v poho. Jo. Já mám hezky skroucený, ono uvidíš ve videu. Ne, to... Jo. Tady se nevyspíme, tady už někdo má takovou... A to tu nebylo, to si... To si nepamatuju tady. Tyhle lepky? No. To nevím. Tyhle ty krvavý lepky. A jako tyhle si neidentifikujeme jako pasažéry? Ty lepky? Jo, tohle. No i tuhle tu slečnu tady. Třeba to není pasažer. Madam? Ale na to, jak už je jako ve stádiu rozkladu, takovým jako celkem bych řekl pokročilým, tak ty hadry pořád držej dobře. A jsou čistý, vyprané v pervolu. Z mýho pohledu ty čumíš do prázdna. To by tam nikdo nevisí, jo? A tady mi visí chlapík se střevama venku. A mě visí tady ženská. Jo, aha. A tady mi visí jenom nohy. Jo, ty mi tam visí taky. Aha, tak jo. Tak to máme nějaký... Podle mě jsme sfetovaný. To je možný, jeden na chlupičkách a zemlíme normální lidi na odpověď. Takový ty... jamajský domorodce, nebo takový ty víš co, jak tě přivítaj tím... Jo, vřelým obětím. No, a my tady masíme kopy. Tadle bych řekl, že má v pořádku ošacení špinavý. Avšak tamhle ta, to vypraný v pervolu, no nevím. No, víš, co je vtipný? Když tady koukám, tak je tam světlo, který přede mnou ustupuje. To značí, že jsem temná bytost. Světlo přede mnou utíká. A nebo to světlo není světlo, ale živá bytost. I to by mohlo být jedno z řešení. Pacha, letí dítě. Ale a víš, že já si jedu na hubičkách, tak si zabijeme reální kojence. No jo, ale ty lítaj, ty vole. A ne, no, tak jestli jedem na hubičkách, tak to, že lítaj s... To s tím souvisí. Já. Kam je dětí? No jo, tak počkej. To počkej, nic nedělej. Ty je chceš zapálit? Já jsem tam chtěl hodit dynamit. To by taky nemuselo vypadat špatně. Čum ten ohnivější, tak poletí. To bude epický. Jo. Neviděl jsem, jak letí ohnivej šíp, ale viděl jsem, jak letí šíp a pak domorodec chytnul. A čum teď? Já jim tam ještě pošlu jednu. Všiml jsi, že z těch dětí zbyla kaše? Koukám, nevypadá to možná. Počkej, ale jestli tohle jsou nějaký jako domorodci, jakože takový tamto, jak jsi říkal. Aha. Tak proč by byli v jeskyních? Třeba to není jeskyně, ale nějaká krásná zátoka. Hele, tady je ten. Ha! Cepín. Ponorka. Cepín. Ta ponorka svítí na cepín. A na té fotce je motorovka za 599. Počkej, no jo. No jo. Což znamená, že možná když to vylezem, tak tam bude motorovka? Můžem to zkusit. No ale oni jako nejsou úplně normální, podle mě. No ale vidíš, jako nemlátěj mě. Jako nic mi neudělali. Utočíme zase my první. Jako bouchli tě? Ne. No. Takže zase to agresivní. Teď agresivní byl. Teď byl agresivní. Teď byl agresivní. Tenhle klidný. No nevím, jestli tohle se dá úplně říkat klidový stav. Tak jo, teď se našel. Teď je to agresiv, teď je to čistá. Tak jako budeme je mlátit, až když uvidíme známky agrese? Jo, já bych se rozhodl být humální. Nevím, jestli je to humální zrovna, ale... Tak na dělství... Spíš je to sebeobrana. Viděl jsi tohle? Jak na pana horolezce spadnul šutr? Nebo ho tu zase nevidíš? Pana horolezce nemám. Já nevidím. Ne. Já prostě mám pocit, že ty jsi sežral něco, co jsi neměl. Ale tohle není pěkný pohled. Ne? Já tam nevidím nic, takže ty tvoje houbičky asi jsou fakt dobrý matroš. To každopádně, kámo. Tohle jsem se nevšiml.
Já taky toho role se jak vysí? No. Toho vidíš. Toho vidím. A jak a můžeš vidím umřít takhle strašně vysoko? Vidím i tohohle s tím kamenem. Viď? Ten je slušnej. Taky jsi zčichnul houbiček. No už asi jo. Horácio Kane, teď jsem ho zarazil jak hřebík, ty vole. A je z Legolasu. Pak jen tam pošlu Molotov. Dobrý den. Já si připadám, tyjo, teď jsem si všiml, že kolem toho mýho palcátu je dolevo motaná hladí. Mhm, hadí hlava. Hadí hlava, kámo. Ty mongole! Víš, jak jsem se lajk? Zapálili sebe. Tak se tady uhás, tady je voda. Tady. Už nehodem. Můžeš si v ní zaplavat dokonce i. Jak... já jsem myslel, že to přehodí. On to mednu přihod do tebe. Počkej, já mu ji plácnu. Tím spotkem. Dostal jsem achievement, sériovej vrah. Hele, já tamhle něco je dole? Vidíš to? To je drak. To je vrtulník. To je velryba, podle mě. To je vrtulník. Vrtulník? No jo. Vrtulník. Asi jo, člověče. Jo, je to vrtulník. Je to vrtulník. Hej, tak teď se tam chci podívat o to víc? To spadnul vrtulník. A sakra, už jsem slyšel, kde jsme. Víš kde? Ve velký díře? Ne. Permunský trojúhelník? Ne. Outlast 2, takhle. Outlast 2, no jo, vlastně. Teď se chci podívat dolů úplně, čověče. Ale nejsme na to připravený. Takže tady bude ta ženská s kofou. To snad ne, vole. Ty vole! Dítě do ksichtu. Já jsem to viděl, pěkně tý pleško. Libově jsem se lek, kámo. To bych bral za agresi, to co udělal. To asi jo, viď. Ty vole, skoro ležím. Jsem skoro hotovej. Já jsem to zapálil. Jo? Motorovka. Fakt? Pěvný? Wow. Hehe, motorovka, kámo. Já to uložím. Jo. Kdyby to spadlo zase. A těma, že tím rozřežu na sračky. A tady jsou ty? Jsou. Motorovka, kámo. Tak jsme splnili vaše první přání. Ale ani ne, to nebylo naše psání, to jsi chtěl najít. No tak jsme splnili svoje psání. Nic, tam nejdem, tak jdem do velký jámy teď, když jsme ekviplí motorovkou. Ty si myslíš, že jsme tak drsný frajeři, že můžeme jít jako do velký Já jámy. Já prostě chci jít zčeknout ten vrtulník, kámo, je to novinka ve Forestu a mě to prostě zajímá. Ano, domorodeš. No. No tak funguje to. Zapnulo to hodně rychle. Ale jako teď jsme trošku porušili naše pravidlo. Jo, nezautočil. Nezautočil, no. Ale já jsem ho přivítal vřelým obětím. Si přijde jako Johnny motorová ruka, ty vole. Ale tamhle je nějaká kazeta nebo něco. Půjdem tam? Nevím. To musíme lézt nahoru. Musíme, no. A svítí na to, to je podle mě důležitý. Artefakt? Něco? A ty si to nepřihráš. A to není ale kazeta. Já nevím, co jsem... Jo, tady. Tape labeled opening the artefact. Koukám na to. Můžeme se na to podívat na kameře. Takže tady je někde i kamera. A potřebujeme teda ještě najít... kameru. Ale tak to, tak to fakt bude jak Outlast, tyjo. Ta kamera určitě bude v tom vrtulníku. Nerozumím tomu, jak u sebe můžu nosit 951 listů. Máš narvaný kapsy. Jo, asi jo. Počkej, tak pomalu. Tebe překvapuje, že máš u sebe 950 listů? No.
Já mám u sebe dvě potápecké bomby. Jo, promiň. 12 větví, 6 kamen. Jo, chápu, dobře, dobře, chápu, kam tě míříš. Hele, já si vezmu svoji parkourovou motorovku. To jste teď vymyslel, tuto kravinu. Tak tudy? Asi? Počkej, já si vezmu taky. Parkourovou motorovku? Ježiš. Je to špatný. U mě ne, u mě dobrý. Já jsem nějak spadnul. Ale žiješ. No, nebude to moc dlouho trvat. Jo, a já přemýšlím, jak tady... Je. Už. Je to asi špatný. Asi jsi pochopil, co znamenalo slovo je. Akorát, že my neumíráme. Nejdřív to vezmu takhle sem. Dobře. Tak přemýšlej, kolega, používej ten svůj plesnivý mozek. A pak tam proběhnout. Jo, teď vidím, co se ti stalo. Jo, no, tak to úplně. Akorát, že my neumíráme. Těžší bůh. Hele! Tenisová raketa. Hej, hoď, počkej, ne, hoď teď. Za sebou máš domorodce. 3, 2, 1. No. Otoč na mě. Na backhand? Na backhand. Jo, možná jo, čověče. Si chce taky zahrát. Teď. Ty vole, teď jsem to musel trefit, ale podle mě. Dře. Já si myslím, že to bude takový trošku momentum tomu tenisovému týmu, že umlátíme jejich raketama. Tohle nevím, jestli je úplně správná cesta, ale... Já jdu za tebou, já si na 100% důvěru. Jako vždy. Takže to nevypadá, člověče. Ale tam, to je vodopád, dole musí být voda. To je hluboký jako prase. A do prdele. Žiju! Na pohodu. No, jsem říkal, že to máme rovnou skočit. Ale proč se nevyspíme v těch spacákách, tak je tam trošku krve, ale... Maličko. Jinak je nějakou fajné. Klidu. Ale líbí se mi, když se bráníš tou pochodní. Už zautočili. Tak ten oheň furt plane doleva. Což se mi nezdá úplně jako... Že by to tak mělo být. Jo, zkoušel si někdy zapálit potrdeň, tak je. Nevypadáš moc fešně. Uhořel. Tam to taky, a po tom druhém byl jenom zub. A tady je. Aha. Jak hoří tam pokojně na zemi. To je hezký. Je to takový jinak... romantický, viď? Ale jako jinak, když se zastavíme. Tak jako jinak je tady fakt děsivý ticho. Jo no. Si připadám jak Max Payne. Pojď jak Max Payne. Protože ten do sebe jo. Taky vždycky hodil ty painkillery a byl dobrý. Jo, hlavně to na nich potom nedrž. Když vidíš, že už... Sobě nemají život, tak už to na nich nedrž. Protože jsou mrtví a drží je jenom to, že jim dáváš ten damage. Proč se nás zařvala, zase si lehnul? Jo, koukal jsem. Nebo... Pacifista. Rozumíš, pacifista. Podle mě se nám poklonil, jako před tou bitvou. Můžu projít? Ale tohle bylo jasný napadení. Schoř. Jo, druhý, třetí, čtvrtý. Možná vytáhnu motorovku? Pardon. Možná jsem tě upiloval trošku. Ne. Tak možná už ležel. A to se neřeší slovem pardon, když někoho řízneš motorovkou? Nevím, nepřijde mi to úplně košel. No, ale je tu krásný, krásně vidět. Nastartuju svoji zabijáckou motorovku. Dobrej!
ty vole, jak mi strčil ten ksicht před tu motorovku. Já jsem myslel, že už je hotovej, nebyl. Ten už asi píchnul. Možná, ale já myslím, že on mě praštil spíš. Jo, kam odlít? Já ho tady furt mám. Jo, mě odlít sem. Víš, co je sranda? Vrtulník. A je to tady. No to počkej, to ale jsou tu tady ještě ty špeci, jo. Tamhle vzadu. Ty dupající špekouni. Outla. Hala, mačeta. Nice. A úplně o nic nevím, dávám si do luku. Pak poznáš, co je to mačeta. No jo. Ty silná. Ale to je něco jinýho, to je jiný žrádlo, kámo. Dost dobrý. Akorát tu není kamera teda. Takže to není Outlast. Není to Outlast, no ale v Outlastu zase on přežil, že jo, on si tu kameru odnes. To je pravda. To jako nově dělá ty reklamu Outlast, ano. Link? Byla i série. Byla nedohrál i jsem to. Úplně bych to nerozmazával, protože jsem to nedohrál. Ne? Ne. Já si to nedohraju, jako furt to mám nainstalovaný, ale nějak se mi prostě do toho nechce. A tamhle je tlustej tlustěch. Tlustej tlustěch, to dává smysl. A on je takový obalený, to kůží a nevidí přes to, je nechutný. Myslíš? A teď rozdup jednou nohou kámen, úplně já jsem to viděl. Ale zatím to vypadá, že je takový pacifistický. Myslím si, že... Není, nebo asi je. Odběh někam do hajzlu. Tak čus. Tak čau. Teď tam běhá na místě. Je trošku mentální, no. Tady podle mě už nic nebude. Mám kámen, malej. Jsme sem šli jenom kvůli vrtulníku v podstatě. Hodil jsem ho na něj. Co se stalo? Reagoval na to? Ne, to jsou v podstatku... Jsou v podstatě jako takový vědecký pokusy. Jo. Teď jsem ho trefil šutrem a... Nic viď. No ne, tak jako... Ne, teď jsem nechal. Počkej, hele, čum. Odrazil se od něj. Ano, takže pokaždý, když ho zasáhne šuter, tak se rozeběhne. A já ho nevidím už. Jo, já ho vidím za tou skálou. Jo, tady. On se schovával. Myslím, že tě trefil. Tu máš šutrem. Šlape po tobě. Já teď si nevím, že jsem to. Já jsem pacifista, ale tady je docela dost lidí. A takový kempík tady. Počkej, jdu tam. A šestý rukáč. A děti. To není mačeta, to je nějaký nožík, to je strašně malý. Psali mačeta. Ale co tam děláš sám? Běhám mezi nima a zkouším, jestli se nebo... Aha. Já jdu za tebou, no, ale... Co to bylo za flop a viděl jsi to? Jo, to a když se ho snažíš pak rozsekat na té zemi, tak tě to podělá. Viděl takový flop, ty vole. Ale luxusní jako to. Jako 10 z 10, jo. 10 z 10, to byl vyloženě akrobatický kousek, mně se to fakt líbilo. Ježiši. Naposled spolu vyjedem. Počkej, no, počkej, cink. Cink, cink. Tududu, tududu, tududu. Takhle mu to důsledku. Sarohan! Já mu tu motorovku vrazím do řiti, počkej. Mezi půlky pěkně. Čekal jsem o tebe víc, já jsem u mene. Není rád to vrazit někomu motorovku mezi půlky. Hele, a všim se, že tady asi končí balíky z České pošty?
Já si myslím, že tohle jsou sklady České pošty. Teďko nastartuju svoji věrnou motorovku, ještě si tady cinknu s kolegem s motorovkou. Čing, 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 čing. A tamhle, tamhle jdeme Špekovi vrazit mezi půlky. Pojď, Špeku. Ah! Tududu, tududu, tududu. Neu toho. Škudák, chudák Špek. A když vypneš motorovky, tak bych se rozloučil takhle při pohledu nahoru a přijom tichu. A to je anus. A teď bych jenom... nekonečný anus. Teď bych nechal chvilku ticho a do toho ticha jenom vložil to anít. Tak jo, tímhle se s vámi loučíme a čau. Čau.